Jenom se plaš. Jenom se plaš. Vůbec netušíš. Vůbec netušíš. Fuck. Tak tohle bylo dobrý, vole. Problém vyřešen. Můžu projít křemu. Pěkně. Ping, ještě jeden tam. Kvíha z kopce teďka. Tím stromem je. Jo, vedle. Nice. Nazdára. Ono dobré teda. Ale odkud? Kopce někde, tam jak je ten barák. 400 metrů minimálně. Z kopce nahoře u baráku. Nice, pak. Já už nemám náboje. Mám posi... Jeden tam byl, byly tam dva.